Pojď stavět hrad stánu, vole, já chci jít spát. Hrad. Kde? Front. Front, tady. A dáme foto. To je poslední, to je pláštěnka. No vždy, to je jako první. Jo, musíš pod sebe, ne asi tu šprcku, že abys neměl rosu ve spacáku pak. Něco je dole, že jo. A pak ta jedna šprcka se tahá přes stan. Ty já vám jdu pomoct, ty voge, jestli nějak to nezvládnete. Tak si dej pivo. Na co opalovák, se spálíš a sloupneš. Potřebuješ opalo. Kuba, Ty jsi pěkný dezolát, řekla halíbelí a byla to pohoda. Slunce svítěj pro radost, sejdu řeku, vede se snívost. Ať si se slunce svítěj, jdem pod nima. Vůbec tam nejseš vidět, vole, v tom sluníčku. Máma mi říkala, že můžu. Že máš šetřit. Ale dělej si, jo, že můžeš šetřit. Dej si ty svoje Windowsy, vole. Windowsy. Co tam dělá v tom autě? Mrská si. To už má hotovo. No si mrská znova. To je šulí Honimír. Nikdy nemá dost. Instantní fotr, vole. Jeho revír je nepřekonatelný. Spermobanka, instantní fotr. Co to je za gejskou písničku? Ty říká něco vtipnýho, ale. Ne to. Jsme tady už pár hodin. Pár hodin. Sockujou tady auta, místo a vyšli na pičky, vole. Jo a já nevím, jestli jste si všimli, jak tam předtím na tom videu nebyly žádný auta. No tak teď jich tady trošku pár je, jako jo, takhle. Jakože do prdele, úplně. A autce no mám. Jo, tady spím já. Teda a Kuba teda taky, no. Co je? No tam spí ty dva, no. Že... Jinak tady máme západ slunce jak u moře, takže super. Hej, foťák má jakože takový zatmění trošku. Jakože systémová chyba, že by. Tak se zvedněte už a... Ty vole. Hele, vole, to naskočilo, je tam nějaká fotka, je tam Týna nějaká nahatá v plavkách.
Hovno, to funguje! Takže vole, já si můžu prohlížet fotky asi jenom. já si můžu prohlížet fotky na foťáku a nemůžu fotit. To je... Systémová chyba. Ale zabil extrémní zábava, vole, čuma to. Také Kuba chodí na festivaly takhle, jo, v podprsence. Udělej z profilu, aby jsem viděl, jak máš velký kozy. Počkej. Ty vole. Kubo, spíš se mnou ve stanu? To je dobře. Počkej, já mám systémovou chybu, ale. To je dobře. To bych to nemohl nosit.